lidi, dneska jsem si tady pro vás připravil backflip tutoriál. Backflip všichni znáte. To nejde ho neznat. Takový symbolický trik freerunu. Tak, a já se vás tady to pokusím naučit. Takže, je hodně důležitý, u toho backflipu já jsem dřív dělal takovou chybu, že jsem prostě těma rukama šel takhle dozadu, takhle jsem se předklonil, ruce jsem měl nahoře a potom jsem se takhle odrazil. Ale ne, vy musíte ty ruce mít takhle, jdete trochu do podřepu, dáte mírně dozadu, tělem nejdete takhle, ale jste pořád rovně, takže takhle. Pokrčíte ty nohy, odrazíte se co nejvíc do výšky a nejdete rovnou takhle dozadu, ale až trochu se odrazíte do výšky, tak až potom v tom nejvyšším bodě se pokusíte to až začít balit. Já to taky nedělám až v tom úplně nejvyšším bodě nějak, ale prostě pokusíte se to balit až v tom nejvyšším bodě a to pak jakoby dostanete výšku. Potom je ještě důležitý na to mít švih, těma rukama pořádně švihnete nahoru a dozadu ještě zároveň takhle a dopadáte normálně takhle na špičky, na nohy a to je všechno, ono je to strašně jednoduchý, jenom na strach je to těžký a ještě radím, když to budete se učit třeba z nějaký vejšky, nejideálnější to je z nějakého kusu molitanové krabice do nějaký duchny nebo tak něco. Protože tam, když se hlavou praštíte o ten roh, tak vás to prostě nebolí. Takže odrazíte se nahoru a když to skáčete z vejšky, tak bych vám doporučoval se odrazit trochu víc do dálky než do vejšky, protože by se vám pak mohlo stát, že to třeba úplně tolik nedotočíte, nebo dotočíte, ale nedotočíte to už takhle, abyste byli na té bedně, na který jste, tak to nedotočíte na nohy. Třeba tam budete nějak takhle a dáte si o tu hranu do hlavy. Je to dost nepříjemný. Mně se to zatím stalo teda jenom na té molitanové kostce, ale řeknu vám, je to dost nepříjemný i tam. Takže jo, takže tam se odražíte fakt trochu víc dozadu, potom ještě lijout, anebo z rondátu. Z rondátu to mám pak ještě jakoby, když uděláte tu hvězdu, tak to vám dodá ještě větší vejšku. Takže já vám to ještě jednou ukážu. A ještě je dobrý nebalit ten backflip jakoby takhle s těma nohama, ale dát si je trochu víc od sebe. Protože potom, když to v případě, že to nedotočíte, nebo spadnete nějak takhle, tak tady, to už se mi jednou stalo, ale sice ne u backflipu, u frontflipu, balil jsem to takhle. Dopadl jsem takhle a dal jsem si kolenem do oka. A dost to bolelo a ještě kámošovi ze školy, on dělal beko do duchny, spadl na záda, balil to takhle a kolenem si ještě dal do toho, do oka, takže bývají z toho častý monokly a proto vám ještě doporučuji balit to takhle, to beko, pokud zrovna neděláte teda lijout. Tak, no to bude pro tenhle ten tutoriál tak všechno, ještě doporučuji zkoušet si to do něčeho nejměkčího, co máte. Třeba v zimě do sněhu, do listů a nejlíp do nějaký žíněnky zase. A je ještě dobrý poprosit kamaráda, aby vás prostě šel jistit a jakoby chytnete ho pak tady takhle nějak za záda, nad zadkem a on vyskočí a vy ho přetočíte. Takže tak, to je dobrý. No doufám, že se vám to líbilo, něco vám to dalo a zatím čus.